Nazdar, psychopati. Svítí to hnusně, vidíš, ksichtu. Jo, dost teda. Ale takže jdeme v rychlosti. Pokud jste viděli ten předešlý videosák, jak jsme tady dělali takovou challengeos, byla prdelos, tak jsem normálně přijel domů, což mohlo být, já nevím, tebe se vyhodil 15-20 minut, zavřel jsi? A... volá mě Maruška. Co to nejde? Zabouchni to. Ale asi mi má baterka od klíču došla, nebo nevím, ale jsem na to. Nic, ale jdeme tam. Doufám, že mě někdo tady neukradne vozidlo. Že majstrost tam dělá brikulosy a jestli můžu přijet ho odvíst. Brečela volá mě teda zde po sobě o telefonu. Kdo tady je? Jsme ti psali, vole. Když jdu? Majstera, odvíz do hajzlu. Čau. Čau, Georgios. No, dělá tam zda, jo, majster? Ne, nic. Po. Ty jdu kvůli tomu, vlastně. Když mě volala máma, ať ho... Jo, jo, no. Dělá tam dělá bordel, dělá tam bordel. Co? Je, pojď. Tam všechno flilu. Tak já jsem tu podíval, že Maruška mě volala, já jsem byl doma, a volá mě Maruška, jo. Ať pro ně okamžitě jedu. No, dobře, tam je to v pohodě. Jo, vy jste přišli co, fanouškové? No. Chcete pozdravit někoho? My jsme ti psali. Jo, víš, to mě píše. Za první na fanpage, za druhý na profil. Jo, tak profil teda to vůbec jako nemám a fanpage obsluhuje Johnny. Takže ani nevím. A nám bylo odepsáno. Johnny? Nám bylo odepsáno. No, povídej. Asi jo. No. Já bych tam volala máma, ať přijedu, že brikulov si tam dělá. Dělá tam. Úžasné. A tak já se jdu podívat. Chcete pozdravit někoho? No my jsme všechny pozdravili. Ale teďko do videa, chcete já natáčím, chcete někoho pozdravit? Ty vlastně ne. Dobrý, hele, já se tam otočím, vydržte, jo? Protože říká, volala mě máma a brečela, ať jo... Jo, vy ještě něco tady koupit? No hele, to nevím, co to bylo ani za lidi, protože mi píšou miliony na fanpage, co? To já nechápu teda, co? No nevím, nevím. Říká, volá mě, brečela mě, ale zase se nebudu jezdit 180krát, že jo, samozřejmě za večer. A já jsem mi říkal, že jsem ochotnej ho klasicky odvíct pod most, jo. Když se tam dělá brikul, tak dneska se třeba vyspí pod mostem, ale uvidím. Ale zase, teďko nyní řeknu, Maruško, prosím tě, už se teď rozhodni, protože já sem zás nepojedu za třeba půl hodiny, že jo. To je zvláštní, ne? No, jinak teda říkám, ale dělali jsme tady moje prdelost, všechno a opět. Tady jsou ty zvraty, to je normálně, to už není ani, vole, hodinový, to je minutový normálně. Minutový, no. To je, vole, peklo. A teď zase Giorgio, že jo, já jsem mu teda říkal Johnny, to je Giorgio, Jirka je Giorgio. Samozřejmě, ne Johnny. Že zase dobrý. Takže, ale prase, aby se v tom klasicky vyznalo. Jinak opět tady jsou další fanouškové, takže normálně oni mají takových zásob. Ty lidi jsou normálně v totálním blahobytu. Prasečím. A svítí se tam. No a samozřejmě tady je pro mě směrodatná Maruška. Maruško! Jsem tady! Tak co tady je? Majsteros, mám tě prej odvíz do hajzlu. Dělal jsi tady opět brikulosy. Jo? Takže mám ho tady odvíst? Jo? Maruško. Majsteros, tak se zbal, já tě hodím pod most, pojď. Pojď se vyspat pod most, protože teď tady byli další nějaký lidi. Co vám to přinesli, jídlo? No. Jo, jídlo. Jo, čus. Kořelku. Žrádlo a ty tady děláš zase kraviny, takže. Ale ne, protože jsem chtěl dát cigarety, ne? No nevím, co jsi tady dělal, Maruška teď mě volala, úplně hotová, ať tě odvezu pryč. Mám ho odvíst? Podívej se, já potřebuji mi klid. Já jsem teď byl, Maruško, víš co, no povídej. Já potřebuji mi klid. Dobrý, tak se jde rozhodně, protože já jsem byl doma, já jsem zase jedu speciálně z domu. Ano. No. Ty jsi byl doma? Já už jsem byl doma. Já jsem myslel, že jsi v práci. Ne, já dneska mám volno. Já jsem nastydlej, odvezl jsem Pavlosa, byl jsem doma a telefonát, ať ho odvezu, tak jsem se z domu ustrojil jsem znova Majsnerosa odvíst. Jo. Takže mám odvíst, nebo? Ano. Ale Maruška tě nechce, kámo. Takže jsem ochotnej tě odvíst pod most, jestli chceš. No. Co? Ne, tady šlo jenom o to, že jsem neměl cigarety a nechtěl jsem dát cigarety. Teď přišli lidi. No, já vím, teď někam šli? No, dali nám krabičky cigaret, tak jsem dal Marice, je to pravda? Jo, já ti nedám. Ne, já potřebuji. Dobrý, ale teďko neříkám, já nebudu sem jezdit 180krát z domu. Maruško, jestli chceš, jsem ochotnej ho odvíst pod most. Jsem pohodě.
Víš? Nebudeš Jirkovi vyhrožovat ani to. Ne, nebudu, ale víš, že jsem neměl cigarety. Víš moc dobře, dobrý, bol ale... se Jirka jenom zeptal slušně a ty jsi řekl ne. Dobrý, a ještě jsem mu začal... Ale když jsem neměl cigarety, když nemám, tak nemůžu dát. Chápeš to? Teď jsem měl, dostal celou krabičku. Když mám, tak ti dám. Já jo, vím, ale když, o to nejde, ale o to nejde, že ty jenom vyhrožuješ a pak my máme spát kde? Já půjdu pod most kvůli tobě? Ne, počkej, ne. Tady bude spát vlastně i Jirka, jo? Syn tady bude? Jo. Ty a kdo ještě? Já. Meissner a Libor ne, ten je u sebe teda. Jo, Libor jde do svýho přece. Dobrý, hele, Maruško, říkám, rozhodni se, protože teď už dneska jsem tady naposled. Takže ne, teď Libor se rozhodni. Tady nebude. Ne, s Meissnerem. Já vím, ale s Meissnerem se rozhodni. Jestli chceš, jsem ochotný odjít pod most, ale teď se rozhodni. Budeš hodnej, anebo vypadneš. Jo. Protože já fakt, ale Maruško, já jsem za půl hodiny zvolen nepojedu. No. Dobře, ale. No, teď se rozhodni. Jestli bude dělat bordel, já ho vyhodím. Jo, ale fakt já už jsem nepojedu třeba za půl hodiny znova. Ale Maruško, jo. To nebyl žádný bordel, to bylo to, že jsem nechtěl dát cigarety, když jsem neměl u sebe. To jsi mohl říct, ale slušně. Já jsem říkal, nemám cigarety. Jo. Pane starosti, já vím, co dovedeš, jak dokážeš být zlej a zbytečně agresivní, ale úplně jako kvůli hovnu, seš tady v pohodě, teď máte tady zásoby, další... Já jsem no. Normálně nemocná, já nepotřebuju, aby se tak rozšilovalo. No já vím, proto jsem sem přijel s tím, jak jsi byla hotová, že... Za chvíli dostanu astmatik se záchvala, můžu jít? No. Takže teď... Já vím, jasný. Hele Maruško, teď se rozhodni, protože já jsem potkal teďko Jirku a Jirka mi zase říkal, že prej už dobrý. Rozhodni se, jestli jo nebo ne, jestli jo. Bude. A jestli bude dělat bodl, tak já ho vykopnu. Meissneros, proč? Hele, máte tady teďko žrádlo, víno, cigarety, máte všechno, teď další lidi přišli, že jo? Ano. Až si něco koupit. Jo. No. Přiletěli z Syrska. Jo, aha. Aha. Jo, no, oni říkali, že mě psali na fanpage, ale to já vůbec mám všechno zahlcený. Víš, nejhorší na tom je, že ale mě už začíná... Já vidím, že jsi to úplně se klepeš, hotová. Meissneros, dneska říkám, už sem nepojedu. Dávám ti slovo na to, že dneska ani nebudu mluvit. Ale ty jsi nechcípal nějaký. Víte, já jsem si proto dneska vzal volno, že jo? A ty jsi mi volal, tak já jsem měl z domu. Jo, když jste mě volali dělat tady zlé nebo Maruška, takže říkám, tak já ho odvezu, jsem ochotný ho odvíct pod most, ale... Fyjo, hele... Jo, ona teď říkala, že poslední šanci. Meissneros, máš poslední, ale jsi úplně, máš to na tenkým ledě, že jsi skoro propadnutý. Meissneros, proč děláš píčoviny, Meissnere? Ale nechtěl jsem dát cigarety, jsem... Já nevím, já jsem tady nebyl, ale prostě tak. Maruška, jestli tady vyhrožuješ nějaký kraviny, ne, píčoviny... Co? Jedině cigaretu, já vám nemám cigaretu. Takže jsi pak vydáš ho z kapří. Já jsem jedině Meissnere, hele, nebuď hamižnej, jste tady všichni pohromadě. Hele, co tam máte, máte žrádlo? To, oni to koupili někde? To máte... To přinesli. Tyjo, to je úplně plný žrádla. Máte tady nové klobásky, ty já jim co všechno. Víno, kapičky, teď ještě šli pro cigarety, já jim co říkali, že ještě jdou koupit. Já radši vodku nebudu pít, ale... Jo, ty máte, jo, vodku máte. Já nebudu řádit. Hele, nevím, tyjo, jestli tohle nemáte zbytečně moc. Maruško, viď? Maruška to bude mít tady na starosti. To si myslím, že by tady měl být někdo, kdo trošku, viď? Že jo, ty? No. Když mě to chytne, tak já jdu domů. Já vím, ty jsi v pohodě takhle, když půjdeš domů. Taky, Liboros, když to, tak fakt běž pryč, kdyby něco. A... Meissneros, jsem tady dneska naposled a pokud tě Maruška vyhodí, tak počítej, že pod mostem... Říkám ti na rovinu. Dobrý, že pod mostem se nebudeš mít takhle dobře, jak jsi tady. Je to tak? Je? Dobrý. To máš pravdu. Hele, kdyby Maruško fakt, ale bylo to fakt úplně nevyhnutelný, tak tě zavolejte. Kdyby to bylo nevyhnutelný Liboros, jo? No. Ale jinak teda tak, jo? Hele, Aleši, no. Ten telefon mám u tebe, ne? Jo, já ti ho dovezu zítra. Jo. Ale chtěl jsem se ještě zeptat slušně, jo? No. Dal bys mi potom číslo na Jarušku? Na Segru? No. Jo, tak to můžem pak zavolat, no, nebo to dělám. Mám to nabit hodně? Já jsem ti to dával včera, Liboros, takže to bys měl mít v pohodě. A Maruško má taky na mě číslo, víš tak, ne? Máš na mě číslo, vidíš to? Nemám. Nemáš na mě číslo? Ani moje, ne? Já mám na Aleše. Jo? Tak dejíš tak číslo ještě Marušce na mě, jo? Kdyby něco. Ale já ti dám moje. Jo? Chceš ho napsat? Tak počkej, tak ti ho napiš na papírek, no. Napiš mi ho na papírek. Co? Já si ho napiš. Ne, aby ti někdo tady nevolal píčovinu. 792. Počkej, tak máte nějaký papírek? Já si napíšu papírek. Jo, to by stačilo, ale počkej, já si, máš tam nějakou tušku? Tady je náhodou někde, já tam nevím. Počkej, máte tady něco? Moment,
Ty máte tady elektrický paralyzér, to je funkční? Není, to je to, baterka. No je to paralyzér zároveň. Jo. No jasný. A počkej tušku. Má? Jo, tak počkej. Maruško, běž to tam dovnitř, ať to tam není to. Běž to tam narychtovat. Narychtuj mu to tam prosím tě, ať on to napíše. Ať to není to. Čeká. Udělej nějaký sichty. Zajímavý. Ale tak co? Jo, počkej. Prosím tě. Jo, tak píš si to tam. Píš si to tam, to číslo. Jo, počkej, ale jak se dělá s tou tuškou? No, tak. Co? A ty máš kredit, kdyby si nějaký, kdyby mě můžeš prozvonit? Máš kredit? To víš, že mám. Jo, dobrý. Aby jsi mohla prozvonit. Já si tě uložím. On Tesco kreby. Jo, že máš tam. Protože no. Já mám ještě navíc. Jo. Máš se rozpůjde to otevřít, ta tuška? Nejde. Tak tam počkej, druhá. Jo. Tak Maruško, běž to tamto, jestli mu tam nadiktuješ, ať to rozvoním a budeš mi můj telefon, já ti zavolám, jo? Jo. Dobrý, takže kdyby něco, tak jako majesteros, víme, o co se jedná. Čau, jebejte. Čau. Čau. Jo, není zač. Čau. Maruško mi teda nadiktoval telefonní číslo, doufám, že lidi nebudete retardovaný, nebudete nikdo volat. To snad jako, co? To snad doufám, že ne. Musím tady dělat nějaký střih zase zachcanej, ty vole. Hele, slyšeli jste, viděli jste situaci. Říkám, dneska jsem tady už naposled, opět přišli nějaký fanouškové z Irska, nebo odkud to říkali. Takže mají tam úplně všeho, od žrádla, chlastu, cigaret, vole, samozřejmě i lováky dostávají, protože samozřejmě tady za nima chodí milion lidí, jo, když jste viděli ty fanouškové, ty vůbec nevěděli, že přijdu, jo, a teď vlastně další, kteří mě psali, že jo, já nevím, říkali na fanpage, jo, protože toho je mrak, takže tito lidé tady se mají, nebo herci, jako klasicky prasata v žitě a mají se dostali dělat na vysíračky, protože on samozřejmě, hamty, všechno je moje, klasicky. Ale tam už někdo, hele, to tam svítějí oči. Si vidíš to? Mají Terminátor. Jsem se úplně zapomněl zeptat, jestli mají ještě granulky, ale minule myslím říkali, že jo. Mikeš tady. Lidi, takže na závěr vám ukážu Mikeše. A on někam utek. Ale takže co k tomu dodat? Říkám, jel jsem, už jsem byl doma, speciálně. Ale myslím si stejně, že asi brzo to tady pro Meissnera nedopadne úplně nejlíp a bude vyhoštěn. Jo, co si o tom myslíš klasicky, Pavlos? Já myslím, že do rána bude pryč. Ještě jsem pojedl tak dvakrát do noc. Jo, ale já teďko mi teda prozvoním, aby měl moje telefonní číslo, můj zavolám. A když to bude, řeknu, nevyhnutelný, to znamená úplně životu nebo k krajní nouze, tak sem prostě pojedu, jo. Ale jinak tyto herci, speciálně to je Liboros, jo, ten volá 150krát denně, víceméně jenom přijedeš, nepřijedeš, ale samozřejmě ty telefony potřebujou mít. Kdyby cokoliv, kdykoliv, ale nejdou, sedej, jo vlastně se to nějak tady, tak aby je měli prostě, i kdyby potřebovali volat záchranku, nebo policii, nebo nevím, jo, ale můžu říct, že 180 milionů zpráv je, nebo telefonátů, víceméně, kdy přijedeš. Ale takže doufám, že už dneska to bude klasicky, je bingo, skonec. Takže lidi, jelikož máme ještě chvilinku teda, nebo já mám úplně volno, tak se stavíme za těma hercema, který jsme tady vlastně minule scháněli na novej castingos. Bohužel jsme nikoho nenašli, jinak teda asi to telefonní číslo radši střihnu. Protože lidi jsou zvláštní, ještě aby volali Marušce nějaký kraviny, to by úplně nebylo asi vhodný. Jo. Ale takže uvidíme, teď je momentálně kolik může být nějak, po 8, bude víc. Ale je tam teda oheň. To znamená, že herci zřejmě jsou u ohně. Jo, ale jeden, minimálně dva. Tři, čtyři. Zdar, nalekejte se, jdu v míru, jdu se jenom podívat, já tady chodím do toho starého městečka vedle, jestli jste neslyšeli, psychopat Bejr. No, tak ale nesvítila oči. Jo, sorry, jestli jste o mě slyšeli, já tady chodím vedle a vlastně jim pomáhám, nosím třeba víno, cigarety, peníze, jestli jste, jo? Pojďte dál, ale nesvítě nám. Jo, dobře, tak ale já budu, abych svítil, dobře.
Tak se jdu podívat, kdo tady je a jestli byste třeba neměli i o to vy zájem, nebo v jakém jste tady vůbec složení, jo? Protože já jsem tady šel, je to kdy včera, předevčírem, přes den a viděl jsem vlastně tady ty stany. A ptal jsem se tady vedle, jestli znáte toho Liborosa, tady je ten Libor, a on, jo? A on říkal, že neví, o koho se vůbec jedná, kdo tady je. On říkal, že neví. Jo, proto se jdu tady podívat. Byl tady dřív Lukáš. Jirko? Lukáš, který? Pojď ven, prosím. Kdo? Máme tady náš čopocem. No, já jenom se jdu podívat. Víno? Hele, možná říkám, jestli bude jedno v autě. Musel bych se tady, já tady parkuju a šel jsem se vůbec podívat, kdo tady bude. No. Jinak prostě já s nima třeba natáčím nějaký srandy, challenge a takovýhle věci, jo. A na základě toho vlastně jim pak nosím víno, cigarety, jídlo, teda jídlo oni nechtěj. Ty jsi ten Bejr? Jo. No jo, jasně, psychopat Bejr. Když tak jo. Jsem nějaká Jarča. Ahoj. Tak já jenom takhle. A kolega je kdo? Kolega? Hurvajs, ty jsi kdo? Tam světlo. Jo, ty máš nějakého vonu? Ne, máš nějakého monokla? Monoslava? No, ty jsi kdo, kámo? Okay, jo, ty jsi kdo, jméno? Karel. A tam někdo ještě spí, jo? Hele, já jenom bych přišel třeba přes den, protože já jsem tady byl... Hurvínek. Jo, jasně. Hele, já bych se třeba stavil přes den. Říkám, protože teď jsem tady byl večír, zase mi tady dělali nějaký s těma challenge. Máš cigo? Hele, možná budu mít jedno vajno v autě. Takže já se teď otočím ještě do auta, jestli tam myslím, že to bylo ještě, ne? A pak se domluvíme, že bych sem přišel třeba přes den. A něco bychom tady vymysleli spolu nějakou třeba srandu, challenge, no. To se budeme muset domluvit. No, já jsem tady byl, říkám, kolik mohlo být? Asi 2 hodiny odpoledne, bylo to tady prázdný, že jo? No, to bývá. Ne, tak to je klasický světlilko. Dobrý, a tak až tady býváte třeba všichni. Ale my ráno jdeme, pozdě už. Jo. Jo. Tady býváme asi tak. Jak kdy, někdy kolem 4. někdy. Spíš k večeru, jo? Dobrý. Hele, já se jdu podívat ještě do auta, jestli tam budu mít jedno víno a za chvilku přijdu, jo? Dobře. Jo. A říkám, protože teď jsem tam byl a dál se mi dostali víno, jídlo, dostali všechno, no. Můžu jít s váma? Pojď, klidně. Hele, cigo, to bohužel říkám, v tom starém městečku, já s nima spolupracuju už delší dobu. Jo, takže tam dostali. Dneska dostali vína, rum, jídlo, cigarety, všechno, víš? Dobrý, hele, takže vím o tom, jsem rád, že teda... Pojď. A budeme spolupracovat teda, něco vymyslíme. Tak, ty nehodila jsi mě smrkánka na záda? To byl takzvaný ruský kapesník. Ale já tohle to neumím. Neumíš ruský kapesník? Hele, vy jste tady jak dlouho asi? Ale já jsem chodila ještě... Kudy jsme to šli? Takhle? Tady je cesta. No, povídej. No, a to je jak dlouho? Ale on mě sedí 3 měsíce. No. No, tak je to půl roku. Jo. Ještě tady byl Lukáš s Emilem. Takže ta osada tady, ale jak tady je dlouho tady? Nebo jak tady je dlouho všichni pohromadě? Nebo ty stany? Měsíce. Jo, protože hele, já tady chodím, tamhle jezdím, tamhle teď parkuju a jezdím do starého městečka a teprve teď jsem si všim. No, Liboros, tam je ten Meissner. Počkej. No, jasný. Já znám tady ty kluci. Chci tady ta cesta, nejdem po cestě, jo? No, já jsem tady z Pardubic, ale... Jo. Jo, ten je Vlado, jasně, ten cyklista. Jinak, já vlastně v květnu beru do Francie. A scháním další lidi, kteří by třeba chtěli taky jet, samozřejmě jako bezdomovci, já jim říkám herci. A vlastně já to dělám takovou vtipnou formou, ty asi o tom víš, o to se jedná, dělám nějaký challenge s nima, no, srandy. Nevíš? Ale já tě vidím poprvé v životě. No, že jsi slyšela o mě, když jsem řekl psychopat. Jo, jako, jo, psychopat. Psychopat, jako. Psychopat, klasicky. Počkej, kudy půjdem? Tady je cestička, tady, na parku tady, víš? A říkám, potřebuju, protože tady je 9-místný tranzit, no. Kdo by třeba měl zájem se mnou jet. No, ale co chceš ty Francii, že jo? No, tam děláme srandy, děláme show. Já se bavím úplně normálně, víš to? Hele, já vlastně, vy to máte všechno hrazený, nebo kdo se mnou jede, všechno hrazený, mají tam jídlo, cigarety, alkohol, všechno zdarma. Jediné, co je potřeba, tak musíte mít občanku. No. Občanku a nesmíte mít žádnou nakažlivou infekční nemoc.
To jsou jedné podmínky. A pak samozřejmě... Jo, no to nevadí. Ale já nevím, třeba nějaký impetigo, nějaký svraby, nějaký žloutenky, takovýhle píčoviny, víš? Protože jestli znáte třeba Monťáka, Montyho, z parovodu, tak ten je volezlý impetigem, že jo? Takže ten samozřejmě nemůže jet. No, už to má pokolikátý, teď byl v nemocnici, byl léčený a teď jako situace si myslím, že se mu to opět vrátilo. Vrací. No ne, proto říkám, že to jsou podmínky, že tady to nesmí být, že jo? Hele, podívám se, má tady totální bordelos, ale myslím si, že ještě jedno vajnost tam někde... No to není. Kde jsem mu tady ještě měl? Jo, hele, poslední vajnost tady mám pro vás. Poslední vajnost teda. No, nemáte záč. Dobrý, hele, já se stavím, třeba zítra budete nějak večeru? Večeru? A máte cizo. My nekouříme, bohužel. K večeru budete? No tak po čtvrté, mezi čtvrtou a pátou hodinou. Dobrý, tak já se stavím takhle k večeru, jo? Dobrý, ha, takže se mějte. Já vám teda pozdrav takový klasický jebej. Jebej. Jebej, takže jebejte. Ale dobrý, stavím se, jo, vím o tom. Čau, že o to máte zájem. Čau. Není záč. Čau. Tak, noví herci teda odcházejí. Vidíte to svorně. No a co k tomu dodat? Myslím si, ty od kolik jich tam bylo? 6. Kočanda. Tak, že to jsou zřejmě nadějní herci, mají teda o to zájem, všichni jste to slyšeli, vědějí, o co se jedná, no a uvidíme, co z toho bude. Takže co, klasicky? Jebej.